A už jdou na nás kozy. Prostřední suché. Ahoj. Kušete? Je tu kluk. Ahoj. Kouše to nebo ne? Nemohl by to někdo zjistit? Kůň za náma. Koza před náma. Ježiš, ten je dobrý, ale kdyby tak přišel. Ta koza má velké fúzy. Ten má fúzy, ale... A že to bude, ne? Ahoj. Je hodná. Má velké zuby. Ahoj. Jsme v těrdisku za kozami. Kde je něco dalšího? No, jasně. Půjdu dovnitř. Minule, kdyby to hovoval, já jsem měla bochnu prdele, který mě kopne dříve. Ale tam přece nemůžou lidi tak chodit, ne? Jo, můžou. Můžou? To je divné, ne? A to není nic? Tam je akorát žluť jak u plotu. Ty vaše nás to někdo klepne. Jsme v prostřední suché plné kos a koní. Zatím teda. Hodně koní. Víš, nekoně. Já nevím. Tady není nic, ne? Není koní. Já si pamatuju, že jsem tady bez Petra, no a ten kůň, ona se mi měla sedla a ten kůň si nechtěl vyjet. Jsi vždycky máš kůň, no, tak vždycky.